Naším dnešním hostem na kanálu RP Records je přední český profesionální fotograf Milan Junek. Ahoj Milane, jak se máš? Ahoj, já tě zdravím a zdravím i vás. No já se mám fajn, dneska jsem se těšil na ten rozhovor a jsem zvědavý, jak to dopadne. My se nacházíme na kanálu RP Records, což je kanál, který je zaměřený především na bojové sporty, na bojovníky. Dneska ty budeš takový odlehčení toho, protože budeme se bavit o umění, budeme se bavit o kulturním prostředí, ale zároveň by na začátek bylo super vlastně tě vůbec představit, jaký byl ten tvůj životní příběh, jaká byla ta tvoje životní cesta, jak jsi se vůbec k tomu dostal, jak ses od malého kluka vypracoval až na vlastně předního českého fotografa, který, můžu na začátek prozradit, není úspěšný a populární jen v České republice, ale slavíš mnoho úspěchů i za hranicema té naší České republiky. Tak jaká byla vlastně ta tvoje cesta? Protože já vím, že ty jsi měl docela složitý dětství a nebylo to úplně jednoduchý. Tak to dětství bylo takové, já jsem vyrůstal v dětském domově v Dlaškovicích, což je vlastně na severu Čech, poblíž města Třebenice. A dostal jsem se tam vlastně ne vlastní vinou, ale tím, že prostě rodiče to nějak nezvládali, takže nás prostě sociálka sebrala a všechny nás takhle rozházela po těch dětských domovech, takže tam to vlastně tak nějak začalo. Byl jsem tam do 18 let a pak jsem se teda vyučil. Já jsem vyučený zahradník, co se týče fotografování, které teďka, nebo kterým se jakoby živím, nebo jsem se živil, tak na to jsem přešel, nebo na ten talent jsem objevil až vlastně v pozdějších letech. A kdy tedy vlastně, když to dětství bylo problematický a složitý v podstatě pro tebe, tak kdy se v tobě projevilo to umění? Kdy přišel ten první bod, ten první zlom, že si řekneš, jo, já bych chtěl fotit, mě to baví, budu se tomu věnovat? No tak ono to bylo už tam v těch Dlaškovicích, tam dětské domově, kde vlastně já jsem hrozně často rád maloval ladové obrázky, jo, a já jsem tak nějak pořád tíhnul nějak k tomu jako umění, jo, prostě k nějakému tomu obrazu, vytvářel obrazy, obrazce nějaké. A tam už to vlastně začalo, ale nebyl jsem se ještě v tu dobu úplně vědom, že bych jednou fotil, že jo. Jo, takže tam si myslím, že už to tak nějak začalo. Ty jsi ve spojitosti s těma fotografiema dost často uváděn jako, že jsi ojedinělý fotograf, protože ty máš takovou specializaci na, v podstatě řekl bych, mužské akty. Mm-hmm. Pojďme možná tohleto trošičku jako rozvíst, proč vlastně tímhletím ty jsi ojedinělý. To je vlastně taková ta tvoje dominanta, ten tvůj podpis, tvoje originalita. No tak já, jelikož vlastně když jsem začal fotit, tak jsem nafotil nejdříve svoji první modelku, já jsem nejdřív nafotil ženu. A já jsem si říkal, že když jsem viděl takhle ty fotografie okolo a kolegové a kolegyně, kteří fotí, tak jsem si říkal, že chci dělat jinou fotografii, že chci dělat fotografii, která právě vyvolá v lidech různé emoce. Jo? A mám rád fotografie, které spíš šokují, mám rád fotografie, které vyvolají nějaký rozruch. A Já jsem vlastně nafotil tu modelku svoji první, tak jsem ji nafotil vlastně na kolejích, kde ležela na kolejích. Fotil jsem to vlastně ve stejné poloze jako ona, aby to vlastně jako pohledem diváka bylo to ve stejné poloze, aby on viděl, že to je opravdu ve stejné poloze té modelky. A nafotil jsem to takovým stylem, že vlastně ona ležela na té kolejnici tím, že vlastně ta kolejnice jí vlastně vjíždí přímo mezi noží. takže přímo na cíl. A tu fotku jsem zveřejnil, měla obrovský úspěch a lidem se to líbilo a začali mi psát. A tak to vlastně začalo. Já jsem oslovoval samozřejmě nejdřív ženy, protože tím jsem začal. A u těch žen to skončilo z jednoho důvodu, to bylo to, že byli hrozně rozmazlený. Já jsem věděl, že chci dělat ještě víc odváženější fotografie, ještě víc kontroverznější. A já vím, že ty ženy by to tam nedali a hlavně je to taky o tom, že ty ženy často říkají a budete mít pasy a zvětšíte mi prsa, jo, a zmenšíte mi nos a tady mi uberete a na tohle já nejsem. Já radši mám jako fotografii, do které co nejméně zasahuju. Podle čeho si vybíráš svoje modely pro ty fotky?
A tak, ještě možná taková otázka i, fotíš, tvoříš jako nějaký konkrétní témata, nebo je to takový širokospektrální tebe? Já vlastně... Já jsem viděl nějaký tvoje vojenské fotky, historické vojenské fotky, pak jsem viděl samozřejmě umělecké akty. Mm-hmm. Jaký je vlastně ten jako, rozptyl toho všeho, co fotíš, jakoby tematicky třeba? Takhle já nemám jako přímo vyhraněný typ modelů, který bych chtěl fotit. Většinou sami ti modelové ozývají sami, tím, že vidí moji práci a mám docela velký okruh fanoušků mé tvorby, takže ty to sdílejí a vidí to zase jejich přátelé. A jediné, co asi jako je pro mě důležité u toho člověka, je asi, aby měl pokoru, aby byl pokorný, aby se s ním dalo dobře komunikovat, aby jsme se mohli oba dva dobře domluvit na tom focení. Takže já fotím ve smyslu každého, kdo má zájem o moji práci nebo o moji tvorbu, ale když se lidi podívají na moje sociální sítě, tak tam vidí většinou svalovce namakaní, jo, a všichni takový jako sweet, ale je to proto, protože vlastně tyhle ti borci mají potřebu se ukazovat. Mají potřebu se ukazovat, ale když to ti lidé, které bych chtěl fotit, já osobně, tak ty nemají odvahu. Ty se stydí, nemají odvahu mě oslovit. Bojí se. Ty jsi říkal, že někteří se ti ozývají sami, protože chtějí, mají zájem o tu tvoji práci, o tebe, jako o fotografa. Určitě i ty sám oslovuješ a vybíráš si taky teda, řekněme, pro tebe zajímavý typy. My jsme tady na tom kanálu RP Records, který je zaměřený na bojové sporty, na fightery, na bojovníky. Fotil jsi už nějaký třeba český, nevím, relativita jako popularity, ale český známý bojovníky, zápasníky, fightery, nebo ozývají se ti třeba i někteří muži, frajeři z řad jako... Já tě rozumím, těletech, co se chci zeptat. Oni mě sledují, oni sledují moji práci, chválí, ale nemají odvahu do těch fotek jít, jo. Takže já jsem, nevím, jestli je to... jestli je řazen do této kategorie těch bojovníků, o kterých jsem mluvil, ale asi všichni znají Pavla Simandla. Já teď opravdu nevím, jaký sport dělá. Já to bych lhal, ale to je dohledatelné. A pak tam mám, vlastně to je zajímavé, že plno taky pornohvězd. Pornohvězd, které jsem fotil, a vím, že když se dívám na jejich profily, tak nějaký takový bojový sport dělají, no. Jo, jako, je to pravda, protože my jsme v minulosti dělali mnoho rozhovorů s nejrůznějšíma drsňákama, fighterema. Oni vlastně asi z podstaty toho zápasnického takového nastavení musí být drsňáci. Oni to možná nechtějí třeba někteří přiznat, jako nechci si někoho dotknout. Ale možná by někteří ty fighteři, kteří jsou zároveň samozřejmě vysportovaní, mají sportovní postavy, tak by třeba i rádi měli nějaký takový fotky. Rádi by si třeba něco nafotili, jenom se nechtějí možná nějakého svého jakoby drsňáckého přesvědčení. No takhle, ono jde o to, že jim se ta práce líbí. Jak ti říkáš, oni by ty fotky chtěli mít, jasně, ale oni už by pro ty kolegy svý už by nebyli ty drsňáci. Ty drsňáci, jo, už by to nebyly ty chlapy, ale modílci, který dáme pózujou ještě k tomu nějakému Junkovi, který převážně fotí na hotu. Takže to by byla možná jako jejich degradace, jo, toho jejich mužství a ty jejich síly a tak, jak chtějí působit na svých sociálních sítích, jo. Já ti rozumím, no. Každopádně, kdyby někdo nějaký zájem měl, tak se tebe klidně může nakontaktovat z tohoto prostředí. Ale určitě já celou zvolu, já vás rád nafotím, takže jako nebojte se. Uvažoval jsi třeba někdy... Umělecký fotograf, ne pornograf. Jasně, bavím se umělecky. Uvažoval jsi třeba někdy o tom, že třeba do budoucna, protože samozřejmě MMA a tyhle ty bojové sporty, je to čím dál tím populárnější, je to čím dál tím víc vidět. Jako, že by si třeba nafotil nějakou kolekci, nebo nevím, jestli kolekci, jestli to pomenovávám správně. Témhle drsňákama? Určitě, já se tomu nebráním a mám hezký prostory na to. Je to vlastně ateliér na Žižkově Rafael, to asi znáš. Jasně. Možná. Tak a hlavně teďka já jsem dostal taky další nabídku, a to je nafotit vlastně Český svaz juristů. Mm-hmm. Jo, takže já budu fotit ty jejich pohlaváry, říkám to dobře. Jasně. Jo.
Jo, takže to vedení vlastně toho českého juda a jak říkám, určitě se tomu nebudu bránit, když budou mít zájem. V podstatě ono by se to dalo možná takový projekt, možná tady dám třeba návod někomu, nevím, je dobře zkombinovat i třeba s nějakou charitou, jako vzít populární český nějaký MMA fightery, nafotit třeba nějakou kolekci a udělat i ve spojitosti s tím třeba nějakou jako nadační záležitost, víš? Protože jako fotí se různý projekty, že jo, nadační. Ale víš, Petře, já tě něco povím. Já jsem těch nadací dělal tolik. Já jsem, nebo pro nadace. Ať to byla nadace Krtek, ať to byla nadace Šance a můžu jmenovat další akci Tomáše Gotlíba pro malýho Honzíka, že jo. Jasně. Jo. Ale jsou nadace, které já si musím ověřit a já musím vědět, že... Že to má smysl. Že ano, to má smysl. Já ti naprosto rozumím. Je charita a charita. Ano, kde jakou nadaci, kde mi nějaká paní už je nějaký korálek a já jí prostě dám za to fotku, jo. Takže to nefunguje, jako když to má opravdu smysl. Myslel jsem samozřejmě něco, co by bylo smysluplného, co by mělo nějakou mediální, uměleckou, kulturní, společenskou hodnotu. Ne, já jsem to naznačil z jednoho důvodu a to je proto, že plno nadací to chtělo zneužít. Zneužít vlastně mý práce, zneužít toho, tady máte fotky, jak si to prodejte, jo. Jasný. A já už si opravdu vybírám, jo. A hlavně jako, jelikož jsem kluk z jecáku, tak dávám přednost dětem. Ty to potřebují nejvíc. Ale jdem bez domova samozřejmě. To je krásný, že vlastně ta tvoje minulost v podstatě tě i vede k tomu dál v životě, když můžeš pomoct, tak pomáháš tam, kde to je potřeba. To je fajn. Dotkli jsme se tady možná teď těch nadačních věcí, trošku jsme zabrousili třeba jako na nějaký finance. Jak to vlastně vůbec, Milane, je v českém prostředí s financema v tomto tvým oboru? Dá se tady jako profesionální dobře ceněný přední fotograf opravdu jako dobře uživit? Dají se tady v tomto oboru vydělat dobrý peníze, nebo jako je to spíš taková jako činnost, že to děláš, že to miluješ, ale musíš ještě třeba se někde ohánět i jinak? A dá se těm vydělat, jako když opravdu máš talent a jsi šikovný a děláš právě jinou fotografii, než která tady je, tak se tím peníze dají vydělat. Jo, je to také o té mediální podpoře, o tom... Všechno, jak, z jedno s druhým, ano, musí to všechno je to jedno s druhým, je to taky o lidech kolem tebe. Je důležité jako i těmhle lidem jako poděkovat za tohle, že vlastně nebýt taky jich, tak bych asi nebyl tam, kde jsem. Je to taky o těch modelech, že ti jsou ochotní se ti postavit, stát před tím fotoaparátem. Není to jenom o mě a o mým talentu, ale je to o tom všem kolem tebe, jako okolo tvé osobnosti. Jo. Takže peníze se tím dají vydělat. Já jsem tak fungoval, zvládal jsem to, pak přišla bohužel korona a to nás trápí všechny už 2 roky tady skoro. A všechno je pryč, prostě jako... Takže covid zasáhnul. Určitě, jako tak lidi nechtěli pak už utrácet peníze za fotky, za umění, protože je to nejistá doba, nikdo neví, co bude dál a všichni tak nějak spíš se snaží myslet jakoby, no, ty zadní vrátka, že? Jo, než rozhazovat prostě peníze. Doufejme, že nás už ten covid tady opustí snad, jako už by bylo záhodno, už by bylo na čase. Jaký máš teď plány do budoucna? Připravuješ něco? Protože já jsem zažil, osobně jsem byl na několika tvých akcích, na několika tvých výstavách, natřískáno, přeplněno známýma osobnostma, velice úspěšný, velice, velice krásný akce s báječnou atmosférou. Připravuješ něco do budoucna dalšího? Teďka vůbec. Jako mě teď momentálně běží výstava v Peru, v druhém největším městě, který se jmenuje Aquerpia. A ta tam má opravdu úspěch, ta výstava, s tím, že ji prodloužili vlastně až do konce února, běží tam od ledna. A mají zájem navštěvovat ty fotografie a je zvláštní, že po mně hned v té galerii bude vystavovat Sára Soutková. Takže to je pro mě obrovská čest, jako mít fotky až v Peru, v Jižní Americe. Jinak dostal jsem jednu informaci, že by měla vyjít ještě teďka kniha jedna. A v březnu by měla být výstava opět tam, kde jsi se byl podívat, což je ulice politických vězňů.
centru. Na Praze 1, myslím, ano, že ano, na je to vlastně z druhé strany Václavského náměstí. Takže tam by měla být v březnu další výstava. Ale teď asi jako jediné, co já teďka musím řešit, je práce, kterou jsem si musel najít, kvůli tomu prostě, že to prostě nejde. Teďka to nefunguje, to focení, ten umělecký svět, nejsem jediný a prostě musím se tomu postavit. Takže jsi ještě kromě focení teďkon v době covidový byl nucen prostě najít normálně ještě civilní profesi nějakou? Jo. Já jsem teda hledal, co bych mohl dělat, nebo co bych chtěl dělat, jak jsem nakonec volil KFC na Budějovické. Jo. Tak to se stavím na Twistra. Ne, ale jako na druhou stranu je to úctyhodný, že vlastně i člověk jako by tvýho společenského postavení prostě řekne, je to v prdeli, nejde to, musíme do práce. Jako. Je to tak? No. A samozřejmě takových je mnoho a pak je takových mnoho, kteří do té práce jdou a v životě to nepřiznají. No, já se za to nestydím, tak no. Jako je to práce jako každá jiná a já se tam těším, na tu práci a bude to pro mě nové prostředí, nové lidi, další nová zkušenost a zase mě to třeba nějakým způsobem namotivuje nafotit zase něco jiného, protože budu fotit o víkendech, tím budu mít volné. Hmm. Takže já se na to opravdu těším, já v tom nevidím žádnou katastrofu. Vůbec to není katastrofa, ale budeme si samozřejmě přát, aby se ta doba změnila, aby jsme se zpátky vrátili do plnohodnotného kulturního a uměleckého života, aby jsme zasili prostě naplno tak, jak to bylo předtím. Ale já jsem tady zmiňoval, že samozřejmě ty si spolupracoval a fotil si i s mnoho významnýma českýma osobnostma, tak možná by stálo za zmínku zmínit i s kým vším vlastně ty spolupracuješ, aby si třeba diváci udělali trošku představu. No takhle, já moc právě, já nerad dělám PR, jako hvězdám, jo, a radši upřednostňuji nás obyčejné lidi, jako jsme my, ale když už se na to ptal, tak je to třeba herec Lumír Olšovský, je to Robert Paulat, který je tady přes diviny jako český Ken, kde tam je Sámer Issa. Já vím, že jste přátelé taky s Osmanem Lafitou. Osmane Lafita, no, který vlastně byl mým hlavním hostem na té velké výstavě, kterého jsem nafotil a byl jsem požádán, abych mu nafotil vlastně jeho pro jeho titulní stranu jeho knihy fotografii, takže to byla pro mě obrovská čest, když mě Osmany oslovil. Ale těch známých osobností je hrozně moc, které jsem nafotil, ale já nerad to prostě jakhle říkám. Je někdo konkrétní, koho by si chtěl fotit? Je. Já... Můžeš si o to třeba teď jako do éteru říct, do prostoru, anebo nevím, jestli chceš nebo nechceš, ale já jsem vždycky, každý má nějaký svůj sen. Já jsem vždycky obdivoval paní Havlovou, Dášu, Dagmar. Jo, já jsem právě na ní obdivoval to, když jsem ji vždycky viděl vedle pana Havla, jak byla krásná dáma, jak byla krásně oblečená, jak prostě reprezentovala toho pana prezidenta. A mně se vždycky na ní tak krásně koukalo a já jsem si říkal, s tohle dámou bych chtěl udělat fakt superový fotky. Jo. Samozřejmě ne žádný akty, ale klasický hezký portrét. Jo, pro mě je to velice hezká žena. Milan, já když jsem si o tobě googlil nějaké informace, které jinak nevím, tak samozřejmě ty jsi taky držitel mnoha cen, mnoha ocenění. Teď dneska si tady na rozhovor přinesl nějakou cenu, kterou tady máš vedle sebe. Co to vlastně? To je ocenění za co? Můžu ukázat teda? No jasně. Jo. Pochlup se. Jo, tady na kameru? Pochlup se. Tak je to vlastně cena Photo Open za rok 2017, kterou jsem vyhrál jako absolutní vítěz tady v Praze, v České republice, v klubu Roxy. Bylo to zajímavé, protože já jako fotograf aktu jsem očekával, nebo jsem doufal, že se tam dostanu, nebo že se probojuju s nějakým tím aktem a naopak to vyhrála sociální fotografie, kde asi malá romská očička drží pejska. Takže je to takové zvláštní, ale měl jsem tam v nominaci vlastně jednu fotografii, jako jeden akt a ten jsem si vzal tady sebou, jestli můžu ukázat. Jasně, určitě. Tak je to tato fotografie. S touto fotografií jsem byl v té soutěži tady v klubu na tom Photo Open také, ale ta tam nevyhrála, ale je zvláštní, že vlastně další rok americký magazín Advocate, který publikoval vlastně 3 roky za sebou moji tvorbu, tak tuto fotografii zařadil mezi 80 nejlepších na světě.
Tak to je krásný. No. Jo. To jsem se právě chtěl zeptat, že my jsme tady ještě před chvíličkou se okrajově dotkli toho zahraničí. Pak ještě, toho ještě pardon, jestli jenom můžu říct, že na té fotografii je také mistr světa v parkouru koní Michal Košťál, který mě oslovil s tím, jestli bych s ním něco zajímavého nenafotil. Takže Michal Košťál takhle jako na té fotografii. Velice zajímavá fotografie. Pecka, super, super. Ještě bych se jenom naskok vrátil k tomu zahraničí, protože ty vlastně máš svoje fotky i v evropských, amerických magazínech, tak možná ještě by stálo za zmínku, vlastně kde všude v zahraničí ty jako by si působil, nebo kde všude v zahraničí, v jakých prestižních třeba magazínech jsou tvoje fotky, nebo jsi i držitelem nějakých zahraničních cen. Tak to je, to, co se týče fotografií, tak je to publikované právě zmiňovaný americký magazín Advocate, který 3 roky za sebou publikoval mé fotografie. Pak to byly španělské magazíny, turecký magazín dokonce, já teď neznám ten název, ale to je všechno dohledatelné. A také italský magazín. A těch magazínů opravdu je hodně. Tady třeba co se týče českých, tak je to Louis magazín, nevím, jestli to můžu říct název. Jo, určitě. Je to Louis magazín, pak nespočet že, internetových portálů, kde jsem dělal rozhovor, třeba trenírkárna.cz a další a další a další. Co se týče té světové ceny, tak na to jsem se ještě nešáh, ale určitě jako mojí motivací je vyhrát Photo World Award. Já si myslím, že to je obrovská motivace. Ještě tady ještě dál. Tak ještě máš před sebou samozřejmě mnoho let působnosti, tak postupně kruček po kručku se k tomu dopracovat třeba. A ještě jsem se jenom chtěl zeptat, ty tady máš sebou ještě na ukázku nějakou tvorbu, tak ještě pojďme tak, závěru jenom to tak projet. To je fotografie, která teď momentálně je vystavená právě v Peru, v Jižní Americe. A je to vlastně z té série, z té výstavy, která byla na tom Václavském náměstí. Takže to je ta artová tvorba, je to vlastně práce s tělem a je to to, co mě baví. Je to nahota, ale je vkusná. Je to trošku kontroverzní, ale právě o to víc to lidi baví. O to víc se lidi na to chodí dívat, protože už je nebaví přece taková ta uholazená fotografie, kde si model stoupne, zakryje si intimní místa a přece jen jako lidi mají rádi extrémy. A právě proto jsi ojedinělej a populární a proto se tomu snad daří. Tak ono. Snažím se, no, většina. Já právě nemám rád, když o mě lidi říkají, že jsem slavný. Já nejsem slavný, já jsem známý. Úspěšný. Dá se říct. A já budu slavný, až umřu. To vím 100%. No. Tak to, pak už to bude mít, pak už vlastně to moje práce bude mít nějakou hodnotu větší. Dobře, Milane. Já ti moc děkuju, že jsi udělal dneska čas na tenhle rozhovor, že jsi nás navštívil. Popřeju ti, vůbec nám všem, snad aby už ta doba covidová prostě zmizela, aby se opět zpátky vrátilo normální kulturní, ale i sportovní prostředí, protože samozřejmě ten covid se promítá i sem do sportu a do tohoto prostředí. Aby se ti dařilo, aby jsme byli zdraví, no a děkuju ti za tvůj čas a budeme se těšit zase třeba někdy na viděnou, naslyšenou. Já taky děkuju za pozvání, moc si toho vážím. Já vím, že to je portál sportovců nějakých vlastně bojovníků, ale taky já jsem jich pár nafotil a hlavně mě zajímá to mužské dělo, takže já si myslím, že to bude v pohodě, že nás tam nebudou hejtovat, že co tam dělá nějaký takovýhle fotograf. Ale je to spojené s tím tělem a tak jsme to tak nějak zvládli. Možná, že někteří, byť to nepřiznají, jak jsme se o tom bavili, tak se třeba ještě rádi ozvou a budou mít i zájem. Já budu rád, klidně se ozvěte a vás velice rád nafotím. OK, tak jo, díky, to byl Milan Junek, přední český fotograf. Milane, děkuju, měj se krásně. Děkuju, mějte se hezky, čau.